Vážení diváci, vítejte v dalším díle pořadu Kumšt. V tomto pořadu se společně projdeme hudebním světem, aby se od nás dozvíte 100% fungující a ověřené recepty na to, jak se stát slavným a úspěšným umělcem ve všemožných žánrech. Protože od teďka už není nutný chodit do hudebních škol. Všechno, co potřebujete vědět, se dozvíte tady od nás. Možná si říkáte, že není možné se z pár videí naučit úplně všechno. Možné to ale je. Naučím vás úplně všechno. V dnešním díle si budeme povídat o velmi specifickém žánru, který je často opomíjený, ale v pestrém světě hudby má své důležité místo. Spousta muzikantů si tímhle žánrem prošla nebo prochází, aniž by si to třeba i uvědomovala. Dneska si totiž budeme povídat o takzvaném studentském funky. Co je základním pilířem studentské funky kapely? Studentskou funky kapelu obvykle zakládají mladí lidé, kteří chtějí mít kapelu, ale nechtějí hrát symfonický metal, který hraje už parta z vedlejší třídy. Hlavní motivace, zejména z počátku kariéry, bývá touha natřít to těm metalákům na školní akademii. První věc, kterou musí taková nově vzniknuvší kapela vyřešit, je to, jaký vlastně bude hrát žánr. My už sice víme, že výsledkem bude studentský funky, ale ta kapela to ještě neví. Ale nakonec se kapela dohodne na tom, že nebudou škatulkovat a budou říkat, že hrajou takovej mix všeho možného, co mají rádi. A proč teda tenhle žánr nazýváme studentským funky? Má to své kořeny v žánru zvaným funk. To je totiž žánr, na kterém se všichni shodli, že se na tom vyblbne celá kapela. Ještě než se podíváme na to, jak a na jaké nástroje se v takové studentské funky kapele hraje, ujasníme si základní pravidlo. To pravidlo zní, když můžeš, hraj. Ano, požadovaného soundu docílíte tak, že budete hrát pořád a co nejhustěji. A jaké nástrojové obsazení tedy taková studentská funky kapela obvykle má? Pořádný funky by nebylo bez baskytary. Ta by měla být ideálně šestistruná, v nejhorším si vystačíme i s pětistrunkou. Hráč na baskytaru zbožňuje baskytarové virtuózy. Přestože jsme vám právě ukázali samé baskytaristy se čtyř strunkama, tak přece jenom je opravdu dobré mít těch strun víc. Čím víc strun, tím víc funky. A na více strunách je přece víc hudby, ne? Logicky. No ale jak na tu baskytaru vlastně hrát? Ideální metoda, kterou začít, je takzvaný slap. Jak už anglický název napovídá, je to v podstatě fackování baskytary přes struny. Zní to kruťácky a vypadá to složitě, já vím. Ale je to jednoduchý jak facka. Musíte pleskat do struny palcem. Trhat za jinou strunu ukazováčkem. A druhou rukou se snažit taky aspoň trochu do těch strun pleskat. Vemte si basu párkrát na víkend na chalupu a máte to. Na basovém aparátu si nastavte co nejvíce výšek, aby to pleskání bylo slyšet i přes činely a máte vymalováno. Slepovat můžete buď celou písničku, anebo jenom v těch částech, které chcete, aby zněly prostě hustěji, jako třeba refrén. Sice slep ve srovnání s normálním prstovým hraním je o trochu tenčí a v podstatě přestanete být slyšet. Ale v tu chvíli si vzpomeňte na to, jak to samo o sobě zní hustě. Druhý nezbytný nástroj na studentský funky je kytara. K ní je ještě zapotřebí mít efekt zvaný kvákadlo. Na kytaru hrajeme opět metodou když můžeš hraj a na hmatníku utvoříme takzvaného barika. Tím stiskneme co nejvíc strun u vybraného pražce a trochu s ním posouváme. Druhou rukou mastíme, co to dá. Pak už jen stačí občas náhodně přidávat nějaký prst na jednu ze dvou nejtenčích strun. Do toho je stále nutné šlapat na kvákadlo. Výsledkem je takzvaný big light, nebo též bagel. Občas je také možné ještě zapnout zkreslovadlo a hrát solo. To je dobré proto, aby váš kytarista příliš nelitoval toho, že nešel hrát ten symfonický metal s tou druhou partou.
Charakteristická věc. Zkreslený zvuk musí být mnohem tišší než ten čistý. Solo pak není příliš slyšet a nikoho moc neruší. Třetí nezbytnou surovinou pro výrobu studentského funky je takzvaný bubeník. Ten má tu výhodu, že má auto, takže potom s ním na koncerty můžete jezdit. Jak se hraje na to bicí, to my nevíme, ale výsledek by měl znít nějak takto. Nebo aspoň takto. To, co bubeník hraje, je takzvaný groove. Není potřeba vědět, co to znamená, ale kapela by toto slovo měla používat co nejčastěji a pokusit se ho dostat i do textu, ale k tomu se ještě dostaneme. Důležitá věc, každé 4 nebo alespoň každých 8 taktů by měl bubeník zahrát nějaký break nebo alespoň stopku. Dalším důležitým prvkem naší funky kapely je klávesák. Toho najdete o velké přestávce v učebně hudebky, kde hraje na klavír Amélie a okolo něj je hlouček dojatých holek. Dobrý způsob, kterým zaručíte, že klávesy nebudou příliš slyšet, ale zároveň kapelovému zvuku pomohou docílit typické těžkopádnosti, je rytmicky se snažit následovat bicí. Ono vás to tam hodí samo. Další výhodou tohoto stylu hraní je, že klávesáková levá ruka báječně zasahuje do frekvencí baskytary, čímž vytváří takovou tu charakteristickou hučivou kouli. Wow, to byla jízda. To jo, teď je ještě potřeba připravit pár hudebních vtípků. Dobře třeba funguje nenápadná citace nějaký slavný písně, to jen tak, abyste ukázali, že máte rozhled. No a pak samozřejmě nějaký vtípek nakonec. Tak, muziku máme. No počkej, tady se neřeší písničky jako takový nějak? V podstatě ne, plyne to samo. Kapela hraje groove a referendem se stane to, co se párkrát zopakuje. No tím pádem už je potřeba dořešit jenom drobný detaily. Třeba to, jestli sebou budete vozit na koncerty nějaký dechaře. A není to vůbec nutný. Na druhou stranu je to docela fajn, protože většinou u sebe mají nějaký hulení. No a pak texty. No tady je více možností. Buď na jejich obsah totálně rezignujete a budete zpívat třeba něco jako... A všichni! Je, je, groovin, poslouchej ty funky groovy. Je, je, movie, poslouchej ty groovy. Je, je, groovin, poslouchej ty funky groovy. Nebo se můžete bezpečně schovat za angličtinu. Tady vám na pomoc dorazí dva osvědčení pomocníci. What you feel s what you needem. What you feel... It's what you need, what you feel, a všichni, it's what you need, come on, yeah, what you need, it's what you need. Pak je možnost dělat nenápadnou politickou satiru. Můj volební program je funka disco a disco koule do každé rodiny. Můj volební program je funka disco a v školách zavedu disco hodiny. Můj volební program je funka disco a disco koule do každé rodiny. Můj volební program je funka disco a v školách zavedu disco hodiny. Dobře taky funguje najít nějakou debilní slovní hříčku a na tý to postavit. Já jsem poník a ona je sloník a ona bude první a já budu poník. Já jsem poník a ona je sloník, ona bude první a já budu hned poník. Já jsem poník a ona je sloník, ona bude první a já budu hned poník. Já jsem poník a ona je sloník, my budeme oba a já budu první.
No a když se vám nechce nic vymýšlet, tak můžete hrát prostě covery třeba od Monkey Business. My friend, I'm leaving in just a moment. My friend, I do. I'm a loser. My friends, I believe in just a moment. My friends, I do. My friends, I believe in just a moment. My friends, I do. A sloka. Standing on a bus stand. Ideální název pro studentskou funky kapelu je buď něco prdlýho, anebo něco anglicky s vesmírnými motivy. Takže třeba něco jako Standovy ponožky nebo Space Rabbits. Co se s takovou kapelou stane později? Po pár zkouškách zjistíte, jestli basákovi jde slepování. A podle toho se rozhodnete, jestli buď zůstanete věrní studentskému funky, nebo přejdete na studentský skáčko. Potom můžete třeba název kapely změnit, aby obsahoval v tom názvu ska, třeba Oscar, skartovačka, skameleon, obřízka. Ale na skáčko se někdy podíváme zvlášť a detailněji. Ale i když budete mít vyloženě funky kapelu, stejně budete mít pár skáčkových a reggaečkových písniček. V každém případě to skončí tak, že se někdo z kapely dostane na konzervatoř a časem se začne trošku stydět za to, že někdy v nějaký takovýhle kapele hrál. Na konzervatoři bude hrát v kapele, která nejprve bude hrát jazzový standardy a potom začne s vlastní tvorbou. Jedna z prvních písniček ale bude přenesena z původní kapely. Bude to pomalejší a trochu nadžezlá verze písničky Pojďme tančit funky feeling. Časem takový člověk zahraje se svojí plesovou kapelou na vánočním večírku IT firmy, které šéfuje bývalý spolužák a spoluhráč se Standových ponožek. Na YouTube a Facebooku bude z té doby, kdy kapela existovala, spousta záznamů od tehdejších věrných fanoušků. Tehdejších spolužáků. Vy budete dělat, že nic takového nikdy nebylo a že to vlastně ani nejste vy. Budete snadno vydíratelní a budete mít problémy se spánkem. Po zhruba 10 letech zjistíte, že takovouhle kapelu měl skoro každý a tu vaší si snad zas tak moc lidí nepamatuje. 100% klidu se ale dočkáte, až se vaše dny naplní. Jen můžete doufat, že nějaký z těch videí nevytáhne někdo na zapíječce vašeho pohřbu. Tak se mějte hezky a nezoufejte, každý si tím projde. Brzo se vrátíme a naučíme vás zase něco nového. Naschledanou. We'll be right back.